Další metodou lovu sumce je klasicky natěžko. Tady mám danou peletku na kapra, ale ten sumec to samozřejmě může vzít taky. Policie jde u vrchu, protože mě slouží jako swinger. Když je padá, tak jde dolů a pípá mě pípák. To na sumce nemám. Tady mám na sumce nastaží na trhačku. Vodu nezaberu, protože nechci zabírat místo, kde chytáme a mohl by to někdo poznat a není to v místním úmyslu, aby jsme upozorňovali na to, kde, na kterých vodách tyhle ryby chytáme. Místní to nemají rádi, takže bohužel vám tuhle vodu nemůžu zabrat. Tady jsou dva proutky na rousnice. Je důležité, aby byl hodně velký průvěz, protože ten sumec, když to vezme, tak ty rousnice musí nasát, otočit se, jet od vás a pak teprve můžete zaseknout. Kdybyste měl průvěz 20 cm, tak ho nezaseknete. Málá pravděpodobnost byla, abyste toho sumce trefil do koutku. Tady máme další prut. Tady máme moji lásku charizmičku. Šířka toku je zhruba taková. Já to typuju tak na 4 metry, že je široký tenhle potok, kde ty sumce chytáme. Je jich tady opravdu hodně. Do článku myslím nějaké fotografie. Tohle je ideální volba prutu. V lovu sumců na položenou naviják tady máme VFT Mono 80, je tam šňůru na 51 kg. Prut je Nevercrack s laminátovou špicí a prut má gramáž 50 až 160 gramů. Bohatě to stačí, krásně si s tou rybou, i když má 1,50 m, 1,60 m pohraje. Neočekáváme tady moc jedince, kteří by byli nějak extrémně větší. Takže uvidíme, co nám se soumrakem a po soumraku zabere. Ještě vám zaberu Filipka. A to bude.